Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Začínají zprávy z regionu na televizi Film Pro. Přehled toho nejzajímavějšího od Plzně, jihu po Šumavu, od Domažlic po Sušici. V úvodu máme upozornění pro motoristy, kteří pojedou do Železné Rudy. Na Klatovské radnici ocenili úspěšné mladé sportovce. Město Horažďovice hostilo západočeskou přehlídku činoherního a hudebního divadla. Do období rakousko-uherské monarchie se můžete přenést v Nepomuku. Ve večerním Déčku zazněly hity výherců známé hudební ankety Zlatý slavík. Dvoudenní velikonoční program probíhal na Klatovském náměstí. V Železné Rudě připravili velikonoční tvořivou dílnu pro seniory. Dva pěvecké sbory z Klatov a jeden z Kolince se zúčastnili koncertu pro UNICEF. Více jak 800 tanečníků soutěžilo o pohár města Klatov. Ve filmu týdne startuje Bystřická traktoriáda. Jirka naší trať už velice dobře zná, ale přesto se občas najde místo, které dokáže Jirku Lehoulince překvapit. Ale Jirka se s tím vždycky dobře poradí a jede dál. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. V magazínu vám ukážeme velikonoční tradice na Vrhavečsku. Do vysílání zařazujeme od středy na konec zpráv z regionu. Předposlední dubnový víkend se koná další ročník automobilových soutěží Rally Šumava a Historik Vltava. Proto ve filmu z archivu zavzpomínáme na to, jak to bylo před 10 lety. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.